každý rok si vybíráme nějaké téma večera. Ale letos jsme vybrali téma cesty. Připijíme na všechny naše laureáty. Připijíme na všechny naše mecenáše, kteří nás podporují. A krásný večer. Na zdraví. Pro mě je to ohromná čest a je to pro mě i závazek, že jak si uvědomuji, že spousta lidí, kteří by možná si to ocenění také zasloužili, ho nedostávají. Tím pádem je to závazek do budoucna, se snažit dělat co nejlepší vědu a myslím si, že je to i závazek pro nás, pro všechny laureáty, se snažit to prostředí dělat vlastně lepším pro všechny, kteří se toho účastní. Tak v podnikání těch těžkých bodů je jeden za druhým a mě naučil radovat se z těch věcí, které se povedly. To, co se nepovedlo, to, co někde nefungovalo, to hodit za hlavu a koukat dopředu a hledat novou cestu. Díky neuronům se může spoustu lidí propojit a vlastně dávat jak energii, čas, peníze, podporu na věc, která je strašně důležitá. Je to skutečně jedna z nejdůležitějších, největších vědeckých cen u nás v České republice a mám hromnou radost, že nebyla udělána. Gala bylo překrásný. Od hudby do tanečníku, do prezentátora, opravdu skvělý. Naraz je neuron, pro mě znamená naději. A naději na to, že Česka může být lepší země. Já když jsem se vlastně dívala na historii cen Neuron, tak obdivuju to, že během poměrně krátké doby, nějakých 13 let, vlastně ten nadační fond dokázal to, že ta cena je vlastně velice prestižním oceněním. To znamená, že jste v podstatě uváděni do velmi jako příjemné a velmi dobré společnosti a já si velice cením toho, že jsem do té společnosti byla uvedena. Srdcovka. Já bych rád zdůraznil, že to je v podstatě taková česká Nobelová cena pro vědce i pro mladé vědce, což nobelisti nemývají. Takže to je báječné. V Neuronu se posouváme dál. Rozhodli jsme se založit nadaci Neuron, která bude navazovat na všechny aktivity nadačního fondu, bude je prohlubovat a zároveň má za cíl, aby byla finančně nezávislá, i když my tady nebudeme.